Čauky lidi, já vás zdravím. Dneska bude rychlovka. Dneska si uděláme knedlíky s vajíčkem. Ale trošku jinak asi, než jste zvyklí. Nakrájíme si knedlíky. Ale ty knedlíky nebudeme rovnou dávat na omastek. Já teda to dělám na oleji s máslem. Ale my si ty knedlíky hned po tom, co si je nakrájíme, tak si je ohřejeme, aby byly krásný, kyprý a vláčný. Teprve pak si je upečeme a zalejeme se vajíčkem. Můžu vám říct, že takto udělaný knedlíky s vajíčkem jsou úplně super. Je to opravdu nadejchaný vláčný. No máte to stejný, jako když si vezmete studený knedlík, anebo když si ten knedlík normálně ohřejete. Takže radši si člověk dá asi ohřátý knedlík, tak, než studený. Takže my se ho ohřeme, až bude kyproučký, tak si ho hodíme na párvičku. Tady si takhle rozbijeme 4 vajíčka a ta vajíčka si jenom osolíme a opepříme. Já k tomu pak taky si udělám, mám tady okurku, tak si uděláme okurkový salát. Takže knedlíky jsou slaný, ty už pak dodatečně solit nebudu, já si takhle osolím jenom ta vajíčka, tak si vajíčka opepřím, tak to jsem asi přehnala, takže moment, nic se neděje. Jo, si to takhle z toho trošku vyndám, helejte. Vidíte? Tak, tohle vyhodím, našlehám. Tak, zatím si na pánvice rozehřejeme máslo s trochu oleje, aby se nám to máslo nepřipalovalo. Uděláme si mezi tím ten okurkový salát. To vám ukazovat nebudu, jak se dělá okurkový salát každý. Hodíme si do oleje kousek másla a počkáme, až se nám to pořádně rozehřeje. Já si dám zatím ohřát ty svoje knedlíky, abych je tam mohla hodit, až to bude rozehřátý pořádně. Takže jak vidíte, z knedlíku se mi kouří. Já si je tam takhle dám. No a budeme si je smažit, jak jsme zvyklí. Hezky do zlatova. Aby měli kůčičku. Už máme, já bych řekla, hotovou, mě to takhle stačí. A teď si to zaleju tam do vajíčky. No a necháme jenom tak, jak máme stuhnout, rádi stuhnout. Někdo to má rád, ty vajíčka stuhnou víc, někdo míň. Takže tak, jak má každý rád. Já to mám ráda takhle. Takže já už si to vypnu a ono mi to na tým panem dojde. No, tak já myslím, že hotovo. Takže vyzkoušejte. Věřím tomu, že hodně lidí z vás to má rádo, co mě pozoruje. Mě už teďkon tečou sliny. Takže všem dobrou chuť. A čauky lidi.